Pokud hledáte dům s charizmatem, tohle je ten pravý pro vás. Dvoupodlažní dům je kompletně po rekonstrukci. Odstraněním příčky se krásně propojil obývací pokoj s jídelnou a kuchyní a díky orientaci oken na východ a západ nebudete mít o dostatek světla nouzi. Přímo z kuchyně máte vstup na terasu, ideální místo pro ranní kávičku, pro opozdilce sníbět, brunch a dále na zahradu s bazénem, grillem a zahradním domkem. Ve filtraci máte nový písek. Zastřešení je hotové. A tak vaším největším problémem bude vybrat si plavky pro dnešní den. Floral Light Blue nebo Tropical Blue. Herdek. Teď ale zpátky do domu. V horním patře máte 3 samostatné neprůchozí pokoje. Dále koupelnu s vanou. Kompletně nové zábradlí, Fatrafol. Nádherné východní sluníčko. A tenhle pokoj s orientací na západní stranu. A koukej, výhled na Buchlov. Navíc, v každém patře koupelna. Nebudete tedy muset bojovat o prostor a pořadí s rodinou. Na procházky do přírody to máte pár kroků. Venku máte 2 parkovací místa. A v téhle garáži zaparkujete buď 2 menší, nebo 1 velké auto. Navíc se skrze tuto prostornou garáž dostanete rovnou na zahradu. Mlsný jazyček uspokojíte ve vyhlášeném řeznictví u kusáků, v restauraci u Racka nebo na Slováckém dvoře. A když budete mít chuť na dobrodružství, okolí nabízí spoustu aktivit, cyklostezky, sírnaté lázně a jezera. Ta vybízejí ke koupání. Možná se právě vám trefíme tímto domem na první dobrou. Hole in one.